Jazz Goes to Town, letos pod hlavičkou nového pořadatele. Co jste pro diváky nachystali, jaké změny? Naše kulturní neziskovka Kontrapunkt letos vlastně poprvé připravuje 21. ročník festivalu Jazz Goes to Town, Jazz jde městem, a připravíme 19 koncertů a hudebních produkcí v tom hlavním programu a zhruba 15 koncertů v takzvaném off programu, což je vlastně taková největší novinka letošního ročníku, kde jsme vyslali do světa výzvu, a hlavně začínajícím umělcům, studentům, aby se přihlásili a pomohli nám rozžít především kavárny, hospůdky i ulice, a navrátilo, aby se ten festival jako navrátil zpátky vlastně do těch ulic a pomohl nám rozžít tu atmosféru i v podzimním části roku. Co se týká dramaturgie samotné, na co se mohou diváci těšit, nebo z čeho jste třeba měli velkou radost z muzikantů, který se vám povedlo sehnat? Tak my vlastně cílíme především a začlenili jsme do té dramaturgie především současné české autory a hudebníky té střední a mladší generace. Z těch českých to budou kapely Bucinatores, takový big band, Vertigo a Dora Barová či Point Septet. A z těch zahraničních vlastně se tady objeví několik exkluzivních premiér, které, co se týče jak České republiky, tak i vlastně střední Evropy. Naše hlavní hvězda, pokud to tak mohu říci, tak je Michel Aumont a jeho Le Grand Orchestre Armor Jeune, který přijede až z Bretaně a vlastně vystoupí v ten poslední večer v sobotu 17. října. A další takovou exkluzivní záležitostí je čtvrteční uvedení filmu The Lodger, což je jeden z prvních hororů Alfreda Hitchcocka, který bude doprovázen živou hudbou, živým soundtrackem maďarského The Lodger Octet. Jak to vypadá se vstupenkami? Jsou ještě k mání k dispozici, případně kde si je zájemci mohou zakoupit? Tak, vstupenky jsou k mání ještě. My jsme zavedli předprodej od září a ten je vlastně v rámci sítě HK Point, takže v rámci informačních center je možné získat, případně koupit online. A vstupenky budou ještě k dispozici zhruba hodinu před každým začátkem toho koncertu. Takže jsou k dispozici a určitě diváci nechtě neváhají a nakupují. Ty informace sumarizujícího charakteru najdou, kde máte třeba nějakou webovou prezentaci? Máme webové stránky www.jgtt.cz, tedy zkratka toho názvu festivalu, a tam najdou kompletní informace, právě kde vstupenky, o programu, o interpretech, nějaké praktické informace, a tu živější komunikaci, videa, rozhovory samozřejmě na facebookových stránkách. Děkuji za povídání. Ráda se stalo a zvu všechny diváky na festival.